Tak jo, tak přeju krásné odpoledne a budeme si povídat o módě, o high-tech fashion. Otázka zní, co to je. Řada z vás možná zná výraz haute couture, to je vysoké odívání, vysoká karičovina. High-tech řeší něco podobného, ale na úrovni spojené s technologiemi. Je tam taky určitý poměr ruční práce, takže když vidíte výsledky, vypadá to asi takhle. A bez oděvu by to standardně nešlo, když se chceme posouvat někam do budoucnosti. Když se podíváme na to, jak je to propojené se science fiction, protože sci-fi je obrovská inspirace, proto když chceme přemýšlet o budoucnosti, tak se můžeme podívat na některé inspirace, které všichni znáte. Jsou to jednak hrdinové ze Stargate, jejichž oděvy jsou dnes relativně bez problémů k dostání. Ale také se můžeme dostat někam blíž ke Star Treku, 7 z 9, nebo se můžeme dostat ještě někam trochu dál, k pátému elementu. Tohle je model, který navrhoval Jean-Paul Gaultier. A je relativně dost kopírovaný po celém světě. A hřeje to, je to teplé a funguje to dobře. Tak, jedna z postav science fiction, která toho ví o modě nejvíc, je červený trpaslík, speciálně Kocour. Jeho kultovní hláška být ještě o kousíček hezčí, tak mě zakážou. je pravdivá, protože jeho počet kostýmů je naprosto neuvěřitelný. Tak, potom to jsou samozřejmě zlaté plavky princezny Leji, které musím zmínit, protože neznám nikoho z IT, kdo by si nepředstavoval princeznu Leju v nejrůznějších snech. Ona je prostě úžasná a ty plavky obzvlášť. A dají se koupit mimochodem. A pak už se dostáváme k superhrdinům. Superhrdinové jsou specifická oblast sama o sobě, protože jestli někde má oděv uplatnění, tak jsou to určitě superhrdinové. Řada z nich, jako je například Iron Man, jsou skvělí právě pro to, co mají na sobě. Takže pravda je, že já zbožňuju šaty a znám spoustu lidí, kteří by řekli, že se o to nezajímají, ale nevěřím tomu, že tady není někdo, kdo by nechtěl tohle. Jestli tady někdo je, kdo to chce, tak zvedněte ruku. Tak, další příklad oděvu, který můžeme všichni chtít zase, kdo by ho rád měl, ruku nahoru, já bych to taky brala. A potom, tak asi. No a jak to vypadá, když se pomalu do té budoucnosti dostáváme a to té technologii stojíme tváří v tvář. Vypadáme u toho asi takhle a nevíme úplně, co si s tím počít. Marty McFly tenkrát neměl jenom tuhle bundu, on se dostal i k botám, které v budoucnosti objevil. Ty vypadaly takhle. A když se dostáváme k tomu, vlastně jak ta technologie se k nám dostává zpátky, jestli vůbec má s námi něco společného už v téhle době, tak zjistíme, že ano. Protože před několika lety společnost Nike, můžeme pustit video? Super. Spustila tuhle reklamu a rozhodla se, že ty boty vyrobí v limitované edici 15 000 kusů a ty boty jsou skutečně k dostání na internetu. Takže tohle je reklama, tuším, že je to někdy rok 2006, 2008. 2011 už ty boty byly volně v prodeji a ještě teď se to na eBay dá sehnat. Takže kdo byste chtěl, dá se to koupit. Jediné, co to ještě neumí, jsou samozavazovací tkaničky, ale jinak to zvládá všechno. Tak. Jsou dobrý. Takže tímhle způsobem můžeme zažít science fiction už dneska. No a když nad tím tak přemýšlíme, jak ta budoucnost bude vypadat a vlastně co ta móda umí a co umí technologie, tak si ale můžeme říct, dobře, tak knihy jsou o tom, nebo filmy jsou o tom, že budoucnost je... Můžu dál? Můžu dál. Že budoucnost nějak předpovídáme, říkáme si, jak to asi bude vypadat, ale jak se na to dívali třeba v roce 1930? Já jsem našla úžasné video, kdy několik návrhářů se rozhodlo, že se nad tím zamyslí přesně v tomhle roce a začali se o tom povídat. A můžeme pustit další video? Bezva. A vytvořili tohle. Říkali si, kam by to tak asi mohlo směřovat a bylo jim úplně jasné, že to bude především o extrémně funkčním oděvu, že především můžeme klidně i slomit zvuk, to není problém vůbec. Jestli teda chcete zvukovou kulisu, můžete, to není problém. Chcete zvukovou kulisu, tak zvukovou kulisu. Tak teď přijde variabilní oděv. Morning, afternoon, or evening. It was Lee, what was it? According to an
Účesy půjdou nahoru, modely budou průhledné a podpatky budou měnit tvary. Tak, takže takhle to vypadalo v roce 1930, když nad tím přemýšleli. Jak to bude vypadat v roce 2085? Vymýšlela společnost Lacoste a natočila na to tému také video. A zaměřila se především na sportovní oblečení a extrémní funkčnost oděvu. Teď nevím, jestli u toho ten zvuk máme nebo nemáme. Máme, super. To dodá tu atmosféru, to je prostě bezva. Tak, dobrý drsňák. Tady vidíte, že ten důraz se klade především na minimalismus, na funkční materiály, to znamená nové technologie v materiálech, žádná bavlna, žádné hedvábí, nic takového. Myslím, že bychom tohle z bavlny asi nedokázali. A na světlo. Světlo se začíná stávat jednou ze základních složek kostýmů. Dneska už se vyrábí tohle. Začíná se pracovat s LED diodami. Já se musím podívat na hodiny, protože jinak bych to mohla přitáhnout. A to světlo se dostává do různých částí oděvu. Dokonce už se vytváří světelné šaty. První, kdo s tím přišel, nebo co jsem zaregistroval, byl francouzský návrhář, nebo návrhář žijící ve Francii, Issy Miyake, který skutečně začal tvořit i světelné oděvy. Pustíme video? Pustíme video. Ne, musíme zpátky. Teď pustíme video. A to jsou v podstatě šaty, které už na sobě mají možnosti naprogramovat tam cokoliv. Takže tam může běžet reklama jakékoliv značky, může to skutečně tvořit jakékoliv programy, takže pokud budeme na party, kde si budeme připadat v Karibiku, tak nám ten Karibik může klidně běžet i na podprsence. Ale dá se s tím hrát báječně. Dneska to ještě není jako využitelné úplně masově, ale už skutečně jsou oblasti, kde se to používá. Potom to vypadá i takhle. Tenhle oděv je ve své podstatě neuvěřitelně úzký. Je to přiléhavý model, na kterém jsou nainstalovaná zrcadla a LED diody, které tím, jak se pohybují, tak vytváří potom v prostoru tyhle variace. A ten pohyb je i znát, že to není prostě jenom něco, kde prostě takhle tupě jdete, ale ten šát nebo ten oděv tvoří v prostoru i něco dalšího. Pohyb. Tak, asi máme další video, jinak by tam nebyla tma. A kromě světla, to jsou i další možnosti, které technologie nabízí. Tohle je hrozně zajímavá věc. Je to spray, díky kterému můžete vytvořit samostatnou formu textilie. Tady vidíte, jak se to tvoří. Vy tím nastříkáte buď přímo na povrch těla, nebo na nějakou konstrukci látku. Je to samozřejmě nějaký polymer nebo něco takového, kde potom vám to vytvoří celkový oděv. Dost často se to teď už používá na trička. Používá se to i na plavky. Asi bych to nedoporučovala úplně na spodní prádlo ve spodních partiích. Ale jinak je to docela zajímavá oblast, která podléhá rozsáhlému výzkumu. Tady vidíte, že ta příprava není až tak jednoduchá, aby to zatím mohlo být úplně v masové výrobě, protože to jsou pořád ještě experimenty na univerzitách.
jak asi na tom prostředí vidíte, připravit jeden takový model trvá několik měsíců, aby se vůbec dala vyzkoušet ta technologie. Ale dá se říct, že během několika let, určitě 5-10, už budou oděvy z jednoho kusu, to znamená z netkaných textilí, bezešvé technologie, běžně prodávané a určitě tam už budou zapracované nějaké světelné efekty. Určitě ten směr půjde tím směrem, že bude větší množství oděvů za menší cenu, že to budou umělé materiály, které budou mít stále více a více funkčních vlastností. Vím, že teď dokonce se vyrábějí už i bundy, které mají vodivý povrch elektrický, takže když se na to sáhnete, tak dostanete ránu a vevnitř máte gumu, aby vás to nebolelo, ale jakmile vás někdo napadne, tak si praští a ulítne 2 metry daleko. Což je fajn. A tady vidíte vlastně modely, které jsou celé z těch sprejů vytvořené. Už jsem slyšela několik diskuzí krejčích, kteří se toho děsí jako čert kříže, že jim to vezme práci, na čemž asi něco trochu je. Ale určitě je to budoucnost. Takže, máte nějaké otázky? To klidně nechte běžet a jestli se chcete na něco zeptat, tak se ptejte. Máme dotazy. Dostaneme tam nějak mikrofon? Nebo mám dát svůj? To je super. Pošleme vám mikrofon. Tak jo. Počkejte, nic neříkejte. Kdo už má dotaz? Díky. Ty vrátím. Děkuju. Dobrý den, děkuju. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, jestli byste něco takového nosila. Co přesně? Bylo toho tam hodně. Ty úplně poslední šaty, jak jim trvaly dlouho? No jasně, já to doma nosím pořád. Já jsem původem návrhářka, takže většina času, když mám trochu volno, tak stojím před zrcadlem. Zkouším všechno, co mám ve skříně, protože standardně nemám co na sebe. Některé látky, které nejsou sešité, vypadají podobným způsobem a pak si říkám, jestli v tom jako můžu jít ven nebo ne. Ale určitě ty experimenty za to stojí. Ono v České republice se to moc ještě nedělá, ale například v Holandsku nebo ve Francii už občas na ulici můžete najít něco, co byste si vážně říkal, tak tohle já bych si na sebe nikdy nevzal. Že to nevypadá moc prakticky totiž. To není praktický, ale to není o to, aby to bylo praktický. To je o to, aby to bylo krásný. Děkuju vám. Tak ještě někdo? Tam. Úplně super. Tohle jsou snad jediný boty. On to má 10 cm, ale jsou jediný, který, já bych vám je ukázal, ale musela bych skákat nahoru, který v Praze dokážu nosit, protože jak tady jsou všude ty kostky, tak když jsem nosila lodičky, tak jsem chodila jako slepice. Vždycky jsem vytáhla tu nohu a potom jsem to zkoušela znova a po 5 minutách jsem měla zničené, ale tohle má úžasnou stabilitu a musím říct, že k ní chodím už asi rok a vydržím na tom bez problému 12 hodin denně, což jsou jako jediný, na kterých vydržím takhle dlouho. Takže když budete chtít, tak určitě se tady dají ještě v Praze koupit. No jasně, já budu hrozně ráda. Mě by zajímalo, jak je možný, že jste studoval oděvní design a astrofyziku. No, to je strašně jednoduchá záležitost. Já jsem nejdřív šla studovat do Liberce a vystudovala jsem design. Pak jsem zjistila, že nevím, jak ty šaty prodat. Se omlouvám, já stíním. A že nevím, jak ty šaty prodat, tak jsem šla studovat ekonomii. A pak jsem zjistila, že nevím, jak myslet. A tak jsem šla studovat na matfiz. Já jsem tam přišla a teď jsem tam nakráčela ve střevíčkách. Říkám, já jsem návrhářka, jdu studovat matfiz. A oni, co? A já jsem řekla, no tak mám plán. Myslím, že to nejzajímavější, co je v módě, jsou skafandry, takže bych asi chtěla zjistit, jak to ušít. A oni, co? A já jsem řekla, tady na to není škola. A oni řekli, no a v zahraničí? Já říkám, tam taky ne. Takže asi bych to spojila a vystudovala bych design a pak bych vystudovala astrofyziku. A když už budu vědět, jak se dostat na Mars a spočítat si to, tak cestou si ušiju ten skafandr. Já to říkám trochu jako vtip, ale ten důvod je tenhle. Tak jo, mockrát děkujeme i za zajímavou diskuzi a za odpovědi. Já také. Super.